vyvěsil telefon. A proč? Volal někdo? Městské divadlo Kladno chystá první premiéru letošního roku. Komorní drama Služky uvidí diváci poprvé v pátek 24. ledna a už dnes je představení na několik měsíců dopředu vyprodané. Je to jedno představení, ale vlastně tři žánry. Máme tady absurdní drama, máme tady existenciální drama a máme tady vlastně detektivku. A smyslem vlastně toho představení je ukázat život dvou služek, kterým se nelíbí jejich postavení a jejich úděl a který ho řeší po svém způsobu. V celé hře uvidí diváci pouze tři herečky, jejichž emotivní výkony představení dodávají nezapomenutelnou atmosféru. Díky paní Žantovské a díky tady Kristýnce Sitkové se nám podařilo úspěšně dotáhnout toto zkoušení k premiéře, jsme tomu velmi rádi. Ta hra je nesmírně zajímavá, mě teda to zkoušení ohromně bavilo a moje postava je velmi neobvyklá v tom, že je velmi drsná, nepříjemná. K napsání komorního dramatu inspirovala Žána Ženéta Černá kronika v novinách. V té se tehdy psalo o dvou služkách, které se rozhodly zabít svou paní. Díky této historce pak vznikla jedna z nejoriginálnějších divadelních her vůbec. Služky se cítí být uzurpované svou madam, svou paní a rozhodnou se tedy, že jí zprovodí ze světa. A jak to dopadne, tak to už nechám potom, ať si divák udělá obrázek sám.